nacházíme v laboratoři chemie, kde studenti od 1. do 3. ročníku provádějí chemické pokusy v rámci laboratorních cvičení. Z chemie si mohou ve 4. ročníku zvolit i seminář, který je připraven na maturitu. Případní zájemci o studium chemie se mohou chemii rozvíjet dál v účasti v chemických olympiádách. Jedna z našich studentů se dokonce účastnila národního kola. Nacházíme v laboratoři biologie, kde studenti od prvé do tercie a od prváku do třetíku provádí laboratorní cvičení. Studenti, kteří se o biologii zajímají více, si mohou ve 3. ročníku zvolit 2letý seminář, který prohloubí jejich znalosti, případně se mohou účastnit biologických olympiád. Většinou nižšího gymnázia navštěvují i chovatelský kroužek. Učí se zde pečovat o různá zvířata. Máme zde andulky, křečky, ale také varana, kuževky a nebo kartu. Učeben informačně výpočetní techniky. Žáci se zde již od tercie učí práci s klasickými kancelářskými aplikacemi či programování v jazyce Python, tvorby 3D grafiky nebo webových stránek. Počítačoví nadšenci mohou navštěvovat robotický kroužek a pracovat s ozoboty či legoroboty a později se hlásit na soutěže jako například roboti Plzeňského kraje. Právě se nacházíme v dílně keramického kroužku, který není otevřen pouze pro naše studenty, ale i pro širokou veřejnost. Výrobky, které si zde členové vyrobí, si mohou odjet domů či prodávat na akcích školy. Jako hlavní jazyk se na našem gymnáziu vyučuje angličtina. Studenti mají možnost zde navštěvovat 2letý seminář od 3. ročníku, který je připraví na certifikované zkoušky Cambridge Exams. Ty si zde mohou na nečisto i vyzkoušet, i je zde přímo složit. Ve 2. ročníku mají studenti možnost vyjet na 7denní poznávací zájezd do Anglie. Na naší škole se jako druhý jazyk učí nejčastěji němčina. Studenti víceletého gymnázia mají dokonce možnost přihlásit se na předmět DSD, který je připraví na mezinárodní zkoušku Deutsch-Sprach Diplom. V rámci tohoto předmětu také vyjíždí na různé exkurze, například na týdenní pobyt do Saska anebo na návštěvu Drážďan. Na naší škole se mohou studenti učit i francouzský jazyk. V rámci něj jezdí na výměnné pobyty do Belgie či do Francie. O výměnné pobytu ve Francii nám vyšpoví naši studenti. V první části výměny byli Francouzi tady. Byl tady v březnu a byl tady s námi 10 dní. Absolvovali s námi výuku, prošli se po našem městě, byli jsme společně na některých výletech, byli jsme společně ve Karlových Varech v Plzni a strávili jsme společně dva dny v Praze. Druhá část našeho pobytu, tedy na francouzské části, probíhala úplně stejně jako ve Rybomažicích, kde jsme tam přijeli, projeli jsme si jejich školu, jejich město a absolvovali jsme spolu nějaké výlety. Byli jsme třeba v Románu, nebo a viděli jsme nějaké přírodní útesy a pak jsme byli opět dva dny v Paříži. Momentálně se nacházíme v učebně, kde studenti primy a kvarty provádí laboratorní práce z fyziky. Chodí sem i starší studenti v rámci semináře z fyziky. Toto je naše přednášková učebna. Tradičně zde probíhá výuka univerzity 3. věku či různé přednášky pro naše studenty i veřejnost. Naposledy tady například přednášel pan doktor Vyšelník. Toto je učebna hudební výchovy, kde studenti zpívají a hrají na hudební nástroj. Každoročně se zde také připravují své vystoupení na vánoční koncert.
momentálně se nacházíme ve školní knihovně, kde se studenti mimo jiné můžou vypůjčit knížky přímo k maturitě. Momentálně se nacházíme v jedné z našich tělocvičen. Kromě tělocvičen mohou naši studenti také využívat posilovnu. V rámci hodin tělesné výchovy jezdí studenti sekundy a prváku na lyžařský výcvik. Ve třetím ročníku naše studenty čeká sportovně turistický výcvik v Chorvatsku. Za mnou můžete vidět fotky, které nafotili členové našeho fotokroužku. V rámci něj studenti fotí na školních akcích, či si účastní celostátní soutěže fotokontest. V hodinách dějepisu jezdí naši studenti na různé exkurze. Každý rok se pořádají exkurze například do Terezína či do Ledic. Dále se také studenti podílejí na projektových dnech, například jsme v minulosti organizovali projektový den o Karlu IV. Či k 100. výročí Československa nebo 30. výročí sametové revoluce.